Servus a vítejte. Myslím si, že ať už udělám cokoliv, respektive udělám nebo neudělám, řeknu nebo neřeknu, tak to vždycky skončí nasraným telefonátem. Minulou epizodu jsem začínal tím, že jsem měl nasraný telefonát, tuhle epizodu musím začít, že jsem měl nasraný telefonát, protože na konci minulý epizody jsem řekl, že bych některý úkoly skočil a to bylo kurva řevu, ty vole. No, takže zkrátka nemůžu skočit ani hovno, takže musíme každý úkol teda projet. Tohle máme. Tak, čeká nás, co? Tři. Ale tady to je zase jenom o penězích a o pracovištích. Takže jdem se podívat, jak to tady vypadá. Takže, 5 milionů, 30, 40, 50. Takže 8 let. No ty pičo, vole. Hele, pracoviště, co je to? Co je tady to zase rajt? Co je to? Obytná výška, nezájem, nechci obyt, tady máme něco. Co je tohle? To jsou dvorce, nechci dvorce, vole. Výstavní hala, tady někde zas bude ten, nebude, ty potřebuji najít. Kurva, tak moment, zákazníků, cena, tady nákupní, co je tohle to, ty vole? To prdele, tady je hovno, tohle to bude, ne, taky budova úřadu, nějaký vole posraný úřady, ty vole. Já jsem, hele, víte co, dáme si, to je dobrý na, co tohle to, co to, programátorská dílna. Ty vole, co tohle to, obytná budova, dobrý, takže hele, jdeme teda udělat tady menší okružení jízdečku. Tak, jo, to byla blbost, tak, takhle. Takhle. Kurva, tady není! Já se z toho posaru, vole. Hej, vole, to si... OK, víte co, já na to seru, vole. Prostě to uděláme takovouhle okružní jízdečku. To bude paráda! Co to... Já jsem nechtěl tohle, vole. Vy jste normálně kreténi, ty vole. Zruš to! Nezájem. Novou linku. Tak. Takže, budeme začínat hovno tady, ale já jsem chtěl, aby to jelo... Já se z toho poseru, vole. Takže takhle, to mě nezajímá. Takhle, tak a teď. Takhle. Počkat, ale já když to... OK, hele, vezmem to, ty vole, jenom takhle, že bych dal takovejhle malej okruh. To je blbost. To je blbost, takže znova, po 80 tisíci miliontý. Tak, vezmem to teda takhle a teď. Takhle, jo. Tak, tady já to budu muset otočit, jasný, takže si zajedem až tamhle. OK, to by šlo, tak. Necháme to takhle, šup. Kolik máme peněz? Zase 300 tisíc, ty vole. Tak, zastávečky. To prčic, tady dáme tyhle ty, na ty jsem si zvykl za ty, no, za tisícovku. Počkat, ale já jsem idiot. Tady jo, to by šlo. To nevím. No, bude muset tamhle nahoru, ty vole. Kolem tohohle toho rybníčíčku. Tady nic. OK, nevadí, nezájem. Tak, hele, dáme to teda takhle. Takže zastávečky. Jednu semhle. Druhou semhle. Třetí semhle. Počkat, ne, to je jedno, vole, to už je jedno. A já jsem nejel sem, takže čtvrtou semhle a teď. Takhle. A takhle. Super! Tak, autobus. Nakoupíme nějaký velký, protože ty vole, nakupovat malý autobus je úplně v hovně. Máme tu tramvaj. To bys... Tak, tady ten. Jasný, hele, kapacitu. Potřebujeme prostě kapacitu co nejvíc. Tak, šoupni to tam, to mě nezajímá, to jsme viděli už asi milionkrát tohleto video. Dělá je, vole, díky, tak a jdem, šup, ať to sviští, tak. Takže, novou linku, tak, teď bych asi se podíval, počkat, tady to máme, tak, co je tohleto zase, right? Nákupní centrum, OK, já potřebuji nějaký pracoviště, ale tady to potřebuju, ty vole. OK, takže jasná práce. Já jsem idiot, vole, já jsem měl tu dát zastávku až sem.
Počkat, můžu to otočit? Nemůžu to otočit. Zbourat, zbourat. Kurva. Zastávka. 704. Hele, tady zatím žádnej není. To znamená, já pí potřebuji... Počkat, počkat, tady, jo. Překážející budovy. Tak, tohleto bych chtěl posunout. Takže já dám zastávku semhle. Tak. A tuhle zbouráme. Jaký zbourám, do prdel? Takhle ji zbourám. Pryč se zastávečkou. Tak, super. Hotovo. A teď. Dáme teda... Takže další zastávka půjde sem. Dělej, jak nemůžu? Aha, já dávám bourání, já jsem kokot. No, tak počkat. Takhle. Šup. Takhle bych to šoupnul. Jasný, takhle sem. A počkat, já to potřebuji. Hele, dáme to blíž k tomu přechodu, to je fuk. Tak, a teď konc nevím, jestli semhle. Ne, já to dám jenom takhle. Já dám, hele, to je dobrý nápad, to je skvělý nápad. Já teďko zkusím v tomhletom městě, co mě teďko napadlo, něco úplně absolutně novýho, jo. Něco úplně absolutně novýho. A to jsou krátké linky, krátké okružní linky, dejme tomu, jo. Tak, OK. Koupíme nový autobus, šup tam s tebou do košíku a přidat na linku 2. Díky! Tak, paráda. Tak, teď by to chtělo tady sejít a... Jenže tady z toho nemám počkat. Já bych to udělal takhle zase, tady ten okruh. Ty vole, to je hodně pěkný. To se tam jako fakt, ty vole, přímo nabízí, ty vole. Přímo se to nabízí. Tak, tady bych dal nějakou svozovou... Jo, tady dáme... To je dobrý nápad. To je hodně dobrý nápad. Tak, tady dáme teda... No, možná, že to je blbej nápad, ale já to přesto udělám. Tak, dáme to... Ty vole, to je blbost. Ale já to zkusím. Já vím, že dělám píčovinu, jo? Naprostou totální píčovinu. Tohle bude taková jenom okružní jízda. Nebo okružní linka. Tak. Tady dáme teda jenom obyčejný zastávečky. Takže. Takhle. A takhle. To bude super. Tak, dáme tam autobus ten nejmenší. Ten nejlevnější, tak, kapacita 10, super. Tak, kolik máme? 15 000, ty vole, berem. Tak, a jedem. Tak, ty vole, to jsem zvědavý, jestli tohle to bude fungovat. Tak. A teďkonc já dám zase delší, takže takhle. Tady to dáme, počkat, tohle je nemocnice, ne? Tam by to mělo být. Počkat, proč si myslím, že to je nemocnice? Když to je škola, co je tohleto? Výstavní hala, tady zase nákupní centrum. Ty vole, tady je takových nákupáků, ty vole! Tak, tady dáme dal... Ty vole, tohle je na hovno. I když ne, zkusíme to, tak dáme novou linku postavit a teď teda to dáme asi... Počkat. Já jsem idiot totiž, dobrý. Tak, dáme to takhle. To je blbost. Zruš to! Tak, musíme to dát takhle. Aby tady jako lidi nebyli, ty vole, nebo neměli. Tak, OK, další linka. Tak, rovnou tam asi dáme nějaký zastávečky menší. Tak, tady bude jedna zastávečka. Tak, tady bude druhá. Ty vole, ono to nejde k té škole, kurva. A je mrdám na to. Tady dáme zastávečku. A tady dáme zastávečku. To jsem ale... OK, nevadí, prcám na to. Tady bude teda taky menší autobus nějaký. Takže kapacita 20. Ty vole, jo, berem tenhle, vole, mrdám na to. Tak, šup, mrdni ho tam. Pic ho tam a jedem. Tak, super, ty vole, to vocejpá, ty jak svině, vole. Tak, já teda se podívám, jak jsem na tom s cílem. 33... Jo, počkat. To... 0 minus 6000. Skvělý, fucking amazing.
Nevadí, ono se to rozjede, ono se to roz... Ono se to nerozjede, vole. Já jsem úplně prdeli, vole. Já jsem totálně úplně... Mrdám, vole, tady dáme větší. Tady dáme větší linku. Nezájem, hele, nezájem, ty vole. Když tam dám dlouhý, ty vole, tak, jsou, tak si stěžují kreténi, ty vole, na to, že to nejde, že tam čekají dlouho jak debilové, vole. Když to dám krátký, vole, tak si stěžují, tak tam nikdo nejezdí do prdele. Tak jako kurva, a kurva do prdele, proč je to tady takhle na píču, děkuju. Tak tady to bude nejdelší linka, vole, která bude svážet, vole, úplně každý, vole, proč to ty píču? Kde mám ten posr... Jo, dobrý, tady je ten... Hele, ser mi... Ty ono to zase, ty vole, vyjde úplně kam do prdele určitě, ty vole. Tak. Tady máme teda takovejhle okružní, jasný, tak dej to tam, mrdni to tam, díky. Hele, tady máme, ty vole, no vydá, tady se to začíná plnit, no tak ty pičo, to je, ty vole, paráda. Tak, pětku, tak, jdeme teda zastavit zase tyhle ty, takže šup tam s tebou, a šup tam s tebou, ne, do prd! Kurva. Cena zabourání nula, nevadí, tak jsem promrdal tisícovku. To se stává, to se stává, jo, to prostě musíš, já jsem to dal až tamhle, ne? Že jo, já jsem to dal až tady. Ty vole, to snad ne, vole. Nevadí, ono se to nějak vystříbří. Tak, tady, do prd! Kurva, kam jsem to mrdnul? Jako ještě dál jsem, jo? Tak jo, no, tak takhle. Ale lidi jsou líní, to je prostě daný, takže tady musíme dát ten největší, ale šup, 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 šup. Hovno, tak šup a šup. Mrdni tam ten autobus, hotovo, kámo, máme hotovo. Tak, jak jsme na tom, ty vole, takže tady, ty vole, tohle jako nevím úplně, jestli, jak jsme, hele, -3, jednička, -3, ty vole, a tady jsem fakt počítal jako největší zisky, ty vole, jako tu trojku jsem počítal takový pokus, no, tak pětka, ta je teďko nově, ale jak to teda teďko spojedem, tak, tady by to chtělo, tyhle, tady to bude ale hodně, hodně dlouhý, ty vole. Tohle bude hodně... Do prdele! Tady nic není, ty vole! Tak počkat, já to zkusím. Tohle je další škola, že jo? Že tady nemám žádný pracoviště, ty vole, tady není žádná ta... Tady není žádnej. Jo, počká, tady jsou úřady, vole, tak tady musím dát nějakou linku, ty vole. Tak, jde, takže sem. To je vohovně, ale musím. Ty vole, tady jde na piču. Tak počkat, jak bych to udělal, ty vole, tady se nikde neotočím, ty vole. Tak počkat, já to dám sem. I když chce tady to, ty vole, to je nějaký sajrajt, vole. A mi to stejně ani, tady jsou nějaký, vole. Nějaká, ty vole, tady nikdo nepracuje, vole, mrdám. Tak, zruš to! Díky, tak, cena za zbourání 100 000, nejsem kokot, vole, abych něco boural, vole. Tak, i když teda, no. OK, tady na ty otázky jsme si řekli, že nebudem odpovídat. Takže, takhle bych to udělal, takhle možná. Takhle, jasný, a jdeme. Takhle. A to... Do prdele, já jsem normálně kokot, vole. Já to potřebuji, ale tady obejít, jo, jasný, takže to dáme ještě sem. A... Třeba sem, to je fuk. Tak, teď... A třeba sem, kdyby někdo chtěl třeba se projít tady do parku, nebo do lesíku, nebo tady něco... Prostě zkrátka takhle, vole. Tak, hele, potřebujeme novou linku. To prčic. Hele, 4. Ty vole, už mi vyděláme všechny, ty vole, v cajku. V cajku všechno, ty vole, úplně bez problémů. Tak, šup.
A jde, já jsem kokot. No, nevadí, takže takhle. Kam jsem to mrdnul? Tady. Tady. Tady, dobrý, tak. Kam jsem to mrdnul potom, ty vole, takhle. Jop, dobrý. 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 Dobrý, a jdem. Uzavřem to. Tak, tady by to chtělo ale hodně velký autobus, takže tam dáme velký. Kolik máme? 55, dobrý, 108, paráda, nezájem. Tak, jedem. Mrdni tam autobus a máme hotovo. Tak, co dál? Tady máme tady nějaký pracoviště, jak jsme na tom s číslama. Zatím máme ty vole 8. měsíc, dejme tomu půl roku a zatím jsem na 3%. Ale uvidíme, jo, uvidíme. Zatím ty vole se rozjíždím, jo. Každý podnikání prostě ze začátku je a chci říct, každý, nebo žádný podnikání není jako tak jako veselý ze začátku. Tak, tady by to chtělo taky něco vymysleti. Ale jak, ty vole, ale jak? Tak počkat, takhle bych to... Ne, nemohl, tady to nemůžu. Takhle, tady dolů. A tohle už je na prd, vole. Už je na hovno. Takže tady bych to... Já tady mám tu pětku, tady bych mohl skřížit nějaký. Nemohl, ty vole. Jak to udělám tady, ty vole? To prdele, tady je takový baráků vymrdaných, ty vole. A úplně jako... Pětka. Prdele, vole. Dvojka. Pětka. 10 000, 3. Dobrý, super, všechny mi vydělávají, vole. Nemám jako žádný stres, vole, z toho. Ale hodnota 60 000, image 60, ty vole. Zastávky, vozidla, blablabla, pokrytí, pracoviště 4. Ty vole, ale já tam ne... Hej, vole, kde pracujete, vy debilové, vole? Tak, co je tady? Nákupní centrum, zákazníci, vole. Počkat, tady můžu. Tady, obytná budova. Pracoviště, automobil. Ale do prd... Takže, tady máme... Co je tohleto? Výstavní hala. To je ale zábava, vole. Počkat, já jsem i... Kurva, pojď sem. Pracoviště. Tak. Máme tady... Tady je pracu... Co? Hej, tak proč mi to neukáže, ty vole? Já to tam nemůžu... Ty vole, se z toho poseru, vole. Já se z toho normálně pos... Já se... Ej, vole, víte co? Já to udělám takhle. Ono se to bude sice s chvilku se to bude sekat. OK. Tak, tady... Tyva, tady toho moc ne... Tyva, tady není vůbec... Tyva, tady není prostě práce, ty vole, v tomhle městě. Oni musí jezdit do zahraničí. Teď tady mám... Počkat, tady mám, tady něco. Jasný, tady, tyva, ta jednička, hele, dvojku bych měl. Jo, dvojku posílíme a pětku pos... Kurva, můžeš... Tyva, se z toho poseru. Dvojku a pětku posílíme. Hlavně pětku a dvojku. Ale vezmem, kurva... Víte co, já musím dát zase plus. Plus jsem řekl! Díky. Tak, dvojku a pětku posílíme, takže pět a pa... Ty vole. Hele, pětku posílíme tímhletím velkým autobusem. Pětku posílíme tímhle velkým autobusem a dvojku bych mohl posílit nějakým levnějším menším. Za 40 000, kapacita 30, jo, to bude stačit, vole, kapacita 30, dvojku... Kurva. Dvojku posílíme, tak. A... Tak. No, vzhledem tomu, že teď nemáme ani hovno, tak já to tady chvilku přeruším a uvidíme, jak se to vyvrbí, nebo jak se to vyvine, protože ty vole, tady si myslím, že jsem v koncích. No, bude muset čekat na nějaký prachy a bude muset řešit další linky. No, asi jsem to posral, jenže mě se posralo, nebo mě posrala ta hra, ty vole, protože mi neukázalo, že tohle, biči, vole, že tohle je pracoviště. A tady máte zastávku, kreténi, to si doběhnete, ne, vole, debil, jestli ne, tak jste fakt líný, vole. Tak, co potřebuju tady dál pracoviště, jenže to je vohovně, tady to, ty vole, to je fakt jako vohovně. Hele, nezájem, prostě... Jenže tohle jsou baráky, ty vole, tohle jsou jenom baráky, ty vole. Tak, obyvatelé pracoviště, takže tady, co je tohleto? Nákupní centrum, si pamatuju, tohle je škola, tohle je, hele, co je tohle?
Muzeum moderní literatury. Počkat, kde to bylo? A tady. Vždyť to je ale... Já vám na to seru, kurva, vole. Hele, já udělám ještě tady jednu. Takovouhle, tak. Že máme teda... Ty 46 tisíc, tak to je nářez, ty vole, berem. Takhle. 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 Počkat, jak jsem to... Kde to jsem? Jo, tady už můžu... Takhle. Takhle. No tak. Takhle, super. Hele, tady máte naproti, vole, zastávku. Tady máte taky naproti zastávku. Tady máte taky naproti zastávku. Tady taky naproti zastávku. Je to. Tak, jdeme další linku. Tak, tyhle ta jednička. Hej, jak mi vydělává ta trojka? 24 tisíc. Hej lidi, vy jste fakt líní, ty vole. No když, jako, když tam máš tu dopravu, tak proč ne, vole. Takže, nová linka. Šup. Tak, a jdem. No tak, takhle. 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 Takhle, takhle, takhle. A teď už stačí rovně. A tady zatočit. A máme další linku. Potřebujeme 55 tisíc. To máme. To máme. Tak. Šup, rychle než to zmizí. Tak a přidáme to. Přidáme to na linku 7. Jupí. Tak, máme hotovo. Respektive nemáme hotovo, protože máme pokryto dvě. Tady tam bylo jedno. Ty kráso, vole, já jsem asi úplně v prdeli, ty vole, já jsem fakt asi úplně totálně v prdeli, protože já to prostě nedám, ty vole, já to prostě nedám, těch 30, já nedám ani 30%, ty vole, pokrytí pracoviště, ty vole, já jsem skoro na konci prvního roku a nemám ani piču! Nevadí, tady to se mi vůbec nechce, ty vole, tady budou čekací doby, ty vole, až do prdele, vole. Tady budou fakt čekací doby až do prdele a já hlavně bych to musel, ty vole, propojit, počkat, moment, vole, moment. Tady ale hlavně mi neukáže, ty vole, nic. Tady klikám, kam klikám, ty vole, tady paňáček chodí, ty vole. To je jedno, tak, hele, sedmička, ty vole, sedmička 13, ty vole, rovnou. Jasný, proč ne, ty vole, tak, budova úřad, počkat, tady jsou někde ty úřady, ne? Obytná výšková, ne, to není, obytná výšková, tak, počkat, tady, co je tohleto? Tyve, nákupní centrum, každý ty nákupní centrum, ty vole. Tady v tom městě, tyve, takových nákupáků, ty vole. Tohle jsou tenisové kurty, návštěvníci. Já tam nemám ty a děláte si ze mě prdel. Ty vole, já se zrovna trefím, ty vole, když tam... Hej, počkat, pracoviště. Jak to, že neexistuje do prdele? Tady škola... Tady kurt, tady nákupní centrum a tady... Jo, tady to! Budova úřadu, tady jsou ty úřady! Hej, ty vole, tady máte ty pi... Počkat, moment. 295 využívá autom... Jak využívá automobil, vy jste normálně debilové, ty vole! Vy tady, ty vole, můžete, ty vole, vzít trojku, tady si přes... Já se z vás poseru. Vy jste normálně kreténi, ty vole. Vy jste normálně fakt kreténi, ty vole. Tady, hej, já nevím, kdo... Jak co... Hej, ty vole, vy jste normálně debilové, linka 21, doba čekání, OK, možný linku, možný přestup na linku 4, ty vole, a jako do prdele, hej, ty vole, tady je lidi, ty vole, do prdele, a oni jako, na co čekají, ty vole, na čtyřku, kam ta čtyřka leze, ty vole, ta čtyřka, hej, vole, já nevím, ty vole, já jsem tady udělal úplně jiný styl, ty vole, úplně jiným stylem, ty vole, takže lidi jsou prostě nasraný, když čekají dlouho, lidi jsou debilní, když mají, ty vole, linek až do prdele, ty vole, tam je přestup, ty vole, takhle, pup, a seš, ty vole, na, OK, dobrý, máš dva přestupy, jako nikomu se nechce přestupovat, ale taky nikomu se nechce čekat, ty vole, v městské dopravě, ty vole, to musí lítat, ty vole, já se... Hej vole, já to nedám, já to prostě nedám, ty vole, já to tady asi, ty vole, trošku jako přeruším, počkej, podíváme se, jedna, vole, super, vole, to můžu asi rovnou úplně se na to vysrat, ty vole. No nic, ale já to tady přeruším, popřemýšlím, co s tím,
a nejspíš ty vole tohle bude poslední. Jako nečekal jsem ty vole, že to skončí ve čtvrtý. To jsem jí chtěl skočit ty vole. Do psí prdele vole, 8 let, ještě máme 8 roků. Hele, počkat, mám nápad. Ještě teda uděláme tady, to mě nezajímá, jaký píčoviny, tady základní cena. Nechám to bejt, na to seru. Tak, měsíční plat, mrdám vole, reklama. Jasný, dáme reklamu. Měsíčně, zvyšuje popularitu. Jasný, potřebujem tohle, protože... Jak to tady je, ty vole? Jo, to je tady. Potřebujem popularitu, protože image mám jenom 63, to je málo, to je strašně málo, ty vole. A počkat, já dám ještě, dejme tomu do školy, vole, tak si jasný, vole. A ne, jenom školy. Potřebujem trošku zvýšit image, takže uvidíme. Já teda začínám, nebo přeruším to, nebo ne přeruším, přeruším. Pozastavím to trošku tady, uvidím, co se bude dát dělat nákupní centra zábavní zařízení. Pracoviště 6%, ty vole, dobrý, ono to jede, stačilo reklamu do rádia, ty vole, Evropa 2, tududu, keci od Leoše Mareše a Patrika Hezuckýho. Mezitím, jo, používejte taky městskou hromadnou dopravu, Dřevíňu SRO, SRO akciová společnost, VOS, nebo tak nějak, jo, jezděte jima, mají super autobusy, Hej, ty vole, 73, no tak to je nářez, ty vole, stačilo dát reklamu do rádia a jsem v pohodě. No ale já to teda tady přeruším, chvilku to tady tak nějak jako budu balancovat a uvidíme za 8 let, ne, za 8, jako uvidíme se dřív, ale já to tady zkusím nějak si s tím pohrát. Takže zatím, servus, do píči, pardon, jo, servus, jako vítejte zpátky zase u této hry, i když pro vás to byla vteřinka, já jsem tady čekal asi milion let. Tak, koupil jsem si tramvaj, nebo respektive rozhodl jsem se, že si dáme, nebo že tady ty dvě pracoviště propojím a nějak to tady prostě propojím takhle, jak to prostě jde. A rozhodl jsem se, že tam dáme tramvaj. A proč vám to ukazuju? Protože budeme mít nový video s tramvají, což jsme ještě neměli. Fucking amazing. Uvidíme, jestli se tady ta... Kurva, kde jsem dal začátek? Někde tamhle na začátku. Ano, já jsem kokot. Ale jo, tady už se řítí. Uvidíme, já jsem teda koupil 5 tramvají. Nevím, proč jsem koupil 5 tramvají, protože jsem kokot. Odpovím si sám. Tak, máme teda pracoviště 28. Jako, ty vole, máme teprve... Ani ne, ty vole, z konec čtvrtýho roku. Já jsem se dostal na 28. Jediný, co mi fakt tady vytáčí, ale neskutečně vytáčí, ty vole. Hele, vida. Tak to je ten čas, ty vole. Tady prostě neposunu čas ani, vole, Takže, hovno. Jo, takže ale nevadí, uvidíme, jestli se tady... Hele, máme. Blahopřejmě, splnil se první požadavek této mise. Odnikské. Super, nyní můžete misi ukončit, anebo... No vida, dokonce, ty vole, jsem splnil misi. Paráda, mrdám na to, končím. Nebudu tady čekat dalších 800 let, ty vole, na to, než mi ty vole tam skočí, než... Ty vole, já jsem koupil dvě No, nevadí, hele, máme teda, dáme zatím pokračovat, já teda tady kouknu. Já jsem fakt splnil 30, no super. To bylo asi tady tou tramvají. Jak, hele, dáme tam druhou tramvaj. To bylo asi tou tramvají. Kde jsem tam dal začátek? Tady jsem dal začátek, super, nevadí, to nevadí. Tak, tady
Myslím si, že ty tramvaje budou hodně dobrý, vzhledem k tomu, že je tam kapacita 120. Jo, to je, tady je 80. No dobrý, o polovinu víc, o polovinu tohohle autobusu víc než, jakoby 1,5 tohohle autobusu. Jo, takže dával jsem vlastně 45, myslím si, že ty tramvaje budou super, jenže problém je v tom, že mají vysoký vstupní náklady. Když se podíváme tady, když se podíváme na pole stovku. Já jsem tady to, ty vole, jako tady to je docela dlouhá dráha, když se podíváme takhle, tady vlastně na tu žlutou, tak jako ty vole těch polí je tam fakt jako až do prdele. Takže za to jsem fakt jako musel vymajznout hodně a potom ještě zaplatit 200 papírů za tramvaj. No, hele, já poprvý ukončím misi v podstatě po splnění prvního bodu, jo? Možná, že bych ten druhý a třetí splnil taky, ale mrdám na to, jo? Splnil jsem první, v téhle misi mi to stačí, protože prostě čekat tady další 4 roky, fakt jako je to prostě otravný, dlouhý a než si ty lidi zvyknou, já jsem možná mohl tady říct, ty vole, hele, je to OK, vole, mrdám na to, tady teď mám peněz, ty vole, dáme reklamu do televize, reklamu do rozhlasu, jo, počkat, já jsem idiot. Reklamní kampaň, reklama v rozhlase. Já jsem tady, ty vole, zmiňoval Evropu 2 a já jsem tam měl jenom reklamní kampaň, ne v rozhlase, ale někde nějaký letáčky nebo co. Jo, teď už je to jedno. Ale mám 2,5 mega. Hodnotu společnosti mám na přes 6 mega, takže jako já si nejsem, nebo nemyslím si, počkat, kde jsou ty tramvaje do prdele? Tady jedna, to je ta první, OK, tak tam mrdnem ještě jednu. Když už jsem jich nakoupil ty 3 miliardy, tak proč by se tam nedali další, že jo? Tak, no, tak to jsem zase domrdl. Ty vole, já to nikdy neuřadnu správně. Kde ta druhá? Jo, tady až. Nevadí. Tak, máme ještě 2 tramvaje, takže je to fuk. Tak. Jak jsem řekl, co jsem řekl? No, hele, uvidím. Počkat, tady se podíváme. Já teda ještě pár slov řeknu k tomu a uvidíme. Jo, takže 8 let prostě sere mi. Vyloženě mi sere, že tady není žádný posunutí času nebo možnost posunout čas. To by bylo fakt jako hodně prostě mnohem lepší. Ale tak asi má to svoje kouzlo, protože tady to fakt jako musí být někdo, kdo tu městskou hromadu, no, dopravu má rád, respektive města a vůbec, jo, tady se prostě označí autobus, dejme tomu, tady označíme autobus a budeme sledovat tramvaj, jak jede, jak stojí, nějaký postraný zácpě, vole! Počkat, ty vole, kde jsem? Jo, teprve na začátku. No ne, hleme se, tady tramvaj, úplně prázdno, tady ty vole, nikdo ne, to je jedno, nikdo nečeká, tady čeká 6 lidí, ty vole, tady do 2, jako, myslím si, že tramvaj je super, ale mrdnem tam všechny, vole, do té doby, než tady domluvím a hotovo, jo, takže tramvajová doprava si myslím super, co se týče kapacity a možná i na ty dlouhé vzdálenosti, protože tady to jsem prostě musel udělat, abych měl pokrytí pracovištěch 38, protože tohleto jsem prostě musel pokrýt a stejně tak tohleto jsem musel pokrýt, jo, tam jako nebylo zbytí, jo, prostě jsem to zkusil a vyšlo to. Možná, že za dobu mýho blábolení dojdeme druhý hvězdičky, ale uvidíme. Tak, ale to se ještě uvidí. A co se týče teda tramvají, je potřeba si na ně našetřit, počkat a teprve potom se do toho vrhnout, jo. Ale já jsem říkal, že ten čas mě sere. Ten čas mě fakt sere, protože jako čekat tady ty vole, já jsem to hrál, nebo hraju to snad přes hodinu. Přes hodinu a jsem v polovině. Takže abych se dostal na konec 8. roku a vlastně docílil vlastně toho konce týhletý mise, nebo tohohle toho úkolu, tak bych musel fakt jako mít to zapnutý možná přes 2 hodiny.
čistýho času, protože tady prostě ten čas neposunul, vole! Ale to je jedno, to je jedno. Hele, 40, 40, druhý úkol, druhý, super, super, splnili jsme druhý úkol, tyva, jsme borci, jsme kurva borci! Pardon, tak, dáme tam třetí, poslední, teda třetí, pátou, poslední tramvaj a víc na to seru. Tak, máme 40, no ty vole, hej, tak než do pláboli, tak, hele, splnili jste druhý požadavek. Super, tak, ale jak jsem říkal, ten čas prostě je fakt jako k nasrání, ale tak jako, jak jsem řekl, prostě musí to, nebo je to pro někoho, kdo fakt jako se v tom vyžívá a kdo má prostě tu městskou dopravu rád a baví ho se jenom třeba dívat a kochat se. Jo, takže to toliko k tomu, ale já tady, možná bych to, no hele, necháme to bejt, já to ukončuju. Ukončuju tuhle misi. Aha, já jsem tady ukončit. Počkat, uložit, nahrát, nastavení, ukončit. Tak, OK. Máme teda splněný další úkol, takže můžeme se vrhnout příště do pětky, což bude už, jo, pořád malá mapa, od osmičky je velká. Dobrý, takže pátou misi budeme muset udělat. Počkat, já jsem tady nepřečetl. Já jsem tady nepřečetl tohleto zadání. Spousta lidí ve stísněném prostoru. To sice nijak netěší obyvatele, kteří musí v takovém prostředí žít, ale přepravní společnosti mnou ruce. Dosáhnu v této misi potřebné výše hodnoty společnosti by nemělo představit nějak vážný problém. Nelze však podcenit další požadavky. Jo, ten druhej. Tak, co nás čeká v pátý, se podíváme. Ty vole. Zase, jo, hele, tak tohle by mohlo být hodně rychle, i když ty vole, jako 8009, no, máme tady menší počet obyvatel, ale máme teda čtyři požadavky. Hodnotu, tak to by nemusel být problém ten milion, i když, ty je to nějaký divný. Pokrytí 40%, tak to by nemusel být problém. Pracoviště, podle libosti, ale nákupní centra podle libosti, tam jako není co řešit, jo, takže, hele, když se máme pokračovat, tak vlastně to pokrytí, počkat, tady, pokrytí, mám 89, takže tam není co řešit, takže příští mise by mohla být celku rychlá, uvidíme, jak se to vyvrbí dál, ale pro tuhle epizodu končím, splnil jsem základní požadavek na jednu hvězdičku, respektive na dvě hvězdičky, takže to stačí a v příští epizodě uvidíme, jak se mi bude dařit dál. Takže zatím se mějte, díky moc za všechno, díky moc za každou formu podpory, palce nahoru, odběry, komentáře, jste skvělý a neuvěřitelný, takový čísla jsem v životě nečekal, ale o to víc mě to těší, takže díky a mějte se. Zase u příští epizody. Servus.